Dobré odpoledne, zdravím z lesa. Pokračování drobného seriálu o mé bývalé výrobě různých typů nožů. Takže teď ukážu takový zvláštní nožík, zvláštní rukojeti. Takže podívejte se. Pro srovnání tady máte nůž, který všichni známe. Takže tyhle ty nože, já jsem jim ani nedokázal pořádně dát nějaké slušné jméno. Říkal jsem tomu outdoorový nůž, mi to přijde samo o sobě takové celkem hloupé, ale mělo to evokovat trošku stahovací nože lovců a i ty rukojeti měly být uspůsobeny spíš na ten pohyb, který používají lovci. A to znamená, ukážu, když to chytnu do ruky, tak jsem nepočítal s tímto uchopem, ale s tímto. To znamená na takové vykrajování. Takže tolik k představení tady těchto nožů. Hezký den.